Tak tohle jsou Prodigy a my už se nemůžeme čekat, takže právě startujeme. M Radio. Nechte se naladit. M Radio. Slepičárna v plném proudu a my dneska řešíme rande. Moni, co vlastně před... Taková příprava, co je důležitý, na co všechno nesmíme zapomenout? Tak dobrý je se na rande připravit jak fyzicky, tak psychicky. A fyzicky to znamená i od toho, jak se oblíct, co si vzít sebou, co by mělo být v kabelce. A tak taky psychicky, jak se vyladit, jaký dobrou náladou. A taky třeba i co jíst, co pít nebo nejíst a nepít. No a potom je tam ještě průběh rande a to je i o tom, jaký otázky třeba klást na tom rande, jak vůbec klást otázky. No a taky o tom, jaký témata opravdu neříkat, když jste na prvním rande. Hlavně holky, nebuďte nervózní, když jste na to rande. Když já třeba osobně musím říct, že mně se osvědčilo to, že měla jsem už za život hodně rande, když jsem tam šla a necítila jsem předtím vůbec nic, tak pak to rande úplně nedopadlo. Ale jakmile jsem měla, tomu říkám, takový divný pičince v břiše, takový, nevím, divno, tak divno chvění pohyby, tak to bylo vždycky dobrý znamení a pak to rande dobře dopadlo. Hele, na to existuje normálně fakt teorie o tom, a jak se ti dobře vnímají věci, když jsi dostatečně nabuzená. Je totiž důležité, aby si ti vyplavoval dopamin endorfíny další. A je to tak, že prostě musíš být vlastně trochu v nervu. Mírná hladina stresu, zdravý stres, je kvalitní právě proto, aby ten zážitek pro tebe byl vlastně důležitý. Ty tomu potom přikládáš důležitost. A nesmí to být už zas přes tu linii. Takže těšit se adekvátně, dejme tomu tak jako správně. Takže tohle všechno dneska budeme holky, slečny, dámy probírat. A budeme říct i ty kabelky, takže podívejte se na náš Facebook, facebook.com/mradio.cz a tam se vás ptáme, co vám v kabelce rozhodně nesmí chybět. A klidně nám můžete poslat i nějakou fotku vaší kabelky. Je, a já tam zrovna dám svoji kabelku, protože mám dneska strašně hezkou. Monča má nádherný barevný.